tady Tom z kanálu Unboxing.cz. Dnes si spolu budeme rozbalovat tyhle dvě powerbanky od výrobce OmniCharge. A to tuto s názvem OmniMobile a kapacitou 25 600 mAh, hodnou například pro napájení laptopů. A také tuto Omni 20 Plus, která je určena pro opravdové profesionály. Nabízí standardní zásuvku na 230 V, takže díky ní budete moci napájet kdejaká zařízení. Jdeme na to. Jako první si rozbalíme powerbanku s názvem OmniMobile 25 600 mAh Pro. Ta nabízí v skutku parádní specifikace, jako například maximální výstupní výkon přes USB-C port 60 W. Dále zde najdeme DC port například pro váš laptop s výkonem 72 W. Na vrchní straně je to pak tato bezdrátová nabíjecí podložka s výkonem 10 W a 2x USB-A s výkonem 18 W. V balení pak najdeme tento USB-A na USB-C kabel, USB-C na USB-C kabel a takto zabalenou powerbanku. Zadní strana nás informuje, že powerbanka nabízí 92 Wh a napětí 3,6 V. Tlačítkem On-Off na levé straně ji uvedeme do provozu. Pro nabíjení laptopů si pak sami můžeme zvolit požadované napětí. A to 12, 16, 19 a 24 V. Tato informace by měla být uvedena na adaptéru u vašeho laptopu. A to byla ve zkratce powerbanka OmniMobile 25 600 mAh. Teď se podíváme na tu s názvem Omni 20 Plus. Ta nabízí výstupní výkon USB-C portu 100 W. Dále to jsou dva USB-A porty s výkonem 18 W. Bezdrátová nabíjecí podložka s výkonem 10 W. A nabít ji můžete za krásné 3 hodiny. Pojďme se teď společně podívat na obsah balení. Najít zde můžeme opět tento manuál v anglickém jazyce, USB-C na USB-C kabel, tento univerzální cestovní adaptér a také USB-A na USB-C kabel. A tak to vypadá powerbanka Omni 20 Plus. S rozměry 12,7 na 12,2 na 2,7 cm a hmotností 611 gramů je krásně přenosná. Jen pro info, tato powerbanka je na trhu již po dobu 3 let. Za tu dobu výrobce od uživatelů nashromáždil zpětnou vazbu a použil ji při výrobě dalších kusů. A tak to vypadá hlavní displej. Najít zde můžete procento baterie, informaci ze vstupního USB-C portu o výkonu nabíjení, celkový výstupní výkon všech zařízení ve wattech, teplotu baterie i celkové výstupní napětí. Díky této plnohodnotné AC zásuvce na 230 V má zařízení Omni 20 Plus nespočet možností použití. No a to by bylo pro dnešek vše. Doufám, že se vám unboxing líbil, tak zase příště.